Podzimní Šumava. Desítky barev, v nich malebné město Volary, krásná roubená chalupa a hlavně nové peny. Lidé, kteří se o vás zákazníky starají, ale i ti, kteří v Penny nakupují. Další krásný fungulnový obchod Penny, tentokrát tady ve Volarech na Šumavě. Byla by škoda jenom nakupovat, takže si vyzkouším práci v Penny se vším všudy. Ne, vememe si jabka, probereme jejich kvalitu a doplníme po případě. Je to čerstvý zboží, tak se na to musí dbát. Vždycky to musí být plný. Ano, přesně tak. Pokud to půjde, jablíčka jsou krásný, tak ať se nám prodají. Usměvavá vedoucí Eva. Práci v Penny zasvětila většinu svého profesního života. Penny bych říkala, že je srdcová záležitost. Už jsem dlouho u Penny. Volary určitě to byla výzva. Tak na téhle prodejně se mi líbí celkově, jak je vzdušná. Všechno je nový. Vlastně jsme, myslím, že první prodejná, co má pečivo zavřený. To se mi hrozně líbí. A celkově ty zaměstnanci, myslím si, že jsme si jako všichni sedli a jsme dobrá parta. Černovláska Lucka. Další z příkladů, jak zajímaví lidé v Penny pracují. Tak reakce zákazníků jsou z 90% pozitivní. Řekla bych, že jsou rádi, že tady tu prodejnu mají a docela překvapení tou technologií, kterou využíváme a tou dostupností všeho čerstvého, například pečiva a čerstvé zeleniny a tak. Ve volném čase zajímám se o přírodu, takže lesy, louky, zvířata, a hlavně je třeba trošku zdokumentovat. Ale abych tu přírodu příliš nenarušovala. Takže potichu, v klidu, aby prostě o mě nejlépe zvířata nevěděla třeba. Lucka je taková poetická duše, která má stále úsměv na tváři a moc dobře peče. Jednoduchý volerský trhanec. Mouka, vejce, kypřící prášek, rozinky, vanilkový cukr, skořice samozřejmě, do toho mandličky na povrch a stačí zaprášit cukrem a ozdobit jablíčky. Rebelka Andrea. Ta se rozhodla po letech vrátit zpátky do Volar a i Penny hrála v jejím rozhodování velkou roli. Ta práce v Penny mi přišla zrovna vhod, když jsem se sem nastěhovala a já si myslím, jako, že to na mě čekalo. Tak dekorace mě bavily vždycky. Vždycky jsem si doma designově měnila a vždycky všechno obtejden. Pak už to šlo se svátkama, že jo, Vánoce, Velikonoce a zdobení. Tak mě to nějak chytlo a začala jsem to dělat i známým, takže v tom dál pokračuji. A mimo to mi Andrea ukázala trochu té tradiční šumavské kuchyně. Kořenová zelenina, brambory, kroupy, houby a bylinky necháme povařit 25 minut a moje šumavská bramboračka je hotová. To Jana je velkou volarskou patriotkou, rybářkou, zákaznicí Penny a také místostarostkou. Myslím si, že Volary teprve mají turismus před sebou, začínáme. Máme co nabídnout, je tady krásná příroda, to je vlastně, bych řekla, to nejlepší, protože jsme v Národním parku Šumava. Je to jedno z těch nejmodernějších Penny, jaký jsem kdy viděla. Lidi jsou nadšený, chtěli, aby už bylo. Nejenže byla Jana mým průvodcem, ale s touhle milou dámou jsme společně zajeli před samotným vařením také na ryby.
Samozřejmě, že v Penny seženete pstruhy už zabalený a máte to bez práce, ale tady to vlastně taky bylo bez práce a ještě to pro mě byl skvělý zážitek navíc. Udělají se dvě poloviny, nasolí, napepří, nakmínuje, na másle se opeče na pánvi, ušlehá se 8 až 10 vajíček, na pánev opěk, jakmile se zatáhne, udělají se takový jako placky a může se servírovat. Holky tady na Šumavě úsměvy rozhodně rozdávat umí, však se přijďte přesvědčit sami. A v neposlední řadě bylo velkým zážitkem i místo, kde jsme vařili, spali, pracovali a cítili se tak trochu jako v pohádce. Volarská roubenka.